Dobré poledne, dámy a pánové. Dovolte bych vás tak přivítat na dnešní, řekněme, předdebatě k budoucnosti Evropské unie, což je téma našeho předpanelu, zároveň potom i téma hlavního panelu, který bude začínat následně 5 hodin. Jmenuji se Král, jsem ředitelem Institutu pro evropskou politiku Europeum, jehož mám čest, zastupovat a Europeum je rovněž organizátorem této dnešní debaty. Já tady budu Europeum představovat, kteří z vás je možná znají, můžete se najít samozřejmě na naši informace o nás na našich webových stránkách. Já bych mluvil velice stručně, než tedy předáme slovo našim řečníkům, trošku nastínil to téma, které dnes budeme debatovat a potom samozřejmě představil naše milé hosty. To téma budoucnosti Evropské unie se samozřejmě v poslední době začalo probírat trošku více, než tomu bylo, řekněme, v minulosti, to i z toho důvodu, že se v podstatě otevřely, řekněme, trošku takové existenční, nebo existenciální otázky Evropské unie. A takým, co předpádáte, bychom třeba vůbec by nás nenapadlo vůbec uvažovat o tom, jestli Evropská unie má nějakou budoucnost, tak se zdá, že v poslední době už tomu tak není v souvislosti tedy s krizí primární v eurozóně, která samozřejmě potažmo a v širším slova smyslu znamená krizi pro celou Evropskou unii. Vy jste určitě v tisku, jak českém, tak mezinárodním, nejrůznějších debatách na internetu, v blozích, zaznamenali existenci určitého nebo možného zpochybňování vůbec o evropský integrační projekt, který má nějakou budoucnost, zase může dále pokračovat. Objevovali se tady nejrůznější katastrofické scénáře, ať už rozpadu eurozóny nebo celé Evropské unie, nebo minimálně zpochybňování toho, jestli evropská integrace může tedy pokračovat, ale řekněme s jiným tempem, za stejných podmínek, jako tomu bylo doposud. Takže samozřejmě tady tahle debata bych řekl, že je relevantní a jsem rád, že jsme se tady sešli poměrně o jiném počtu, když říkám, taková hodina není úplně příznivá. Nicméně řekl, že je to tady známka toho, že tady přece jenom ještě existuje i zájem mezi občany tady tohoto téma debatovat a vyjadřovat se k tomu. My jsme samozřejmě záměrně chtěli ten náš dnešní panel koncipovat trošku jiné než ten pana hlavní, který nahovořit primárně zástupci politické reprezentace. A myslím, že se nám celkem podařilo dostat sem takový poměrně zajímavý mix osobností, trochu si říci, které v podstatě reprezentují různá spektra, různé formy, řekněme, společenského života. Takže já bez toho, aniž bych tedy dále to odkládal, tak bych vám představil naše dnešní panelisty, ovšem já věřím, že pro většinu z vás se bude jednat o osoby, které my dobře známe, protože jsou jaksi součástí veřejného života a i mediálně poměrně známé. Takže začneme dámou po mé pravici, blízké pravici, bych měl říci, sedí Katka Šampaříková, kterou asi znáte donedávna, působila v časopise Aspekt, velmi známém tedy společenském týdeníku, ale ještě dříve, a to byl jeden taky z hlavních důvodů, proč jsme ji sem pozvali, byla korespondentkou dopisu hotel Lidových novin v Bruselu a tak nás zdůraznil, že dokonce byla oceněna mezi ty 10 nejlepšími dopisovateli Evropské unie, Evropské unie zahraniční novinářskou obcí v letech 2004 až 2009. Tak ty měl nic zmínit, že Katka nedávno, velmi nedávno změnila angažma a v současnosti tady pracuje v sekci nových médií České televize. Takže Katko, vítej. Teď se přesuneme na mou levici. Opět vám jistě velmi dobře známá o osobnost pana profesora Tomáše Hanka, který je profesorem sociologie na Univerzitě Karlově, kromě toho je prezidentem České křesťanské akademie. Mnoho z vás bude znát jako blízkého spolupracovníka bývalého jako prezidenta Václava Havla, jako externí poradce. Stejně jako, řekl bych, jednoho možná z nejdůležitějších
český filozof a myslitel. A po nedaleké pravici potom přijal vaše pozvání Radek Špicár. Já myslím, že Radek vůbec tady představuje na tom dnešním panelu takový zajímavý mix, protože má zkušenosti, jak tedy, řekněme, z vládního sektoru, jestli si pamatujete, že byl tedy náměstkem místopředsedy vlády pro ekonomické záležitosti, ale má samozřejmě zkušenosti ze soukromého sektoru a už jako šéf vnějších stavů Škody Auto v minulosti, anebo jako viceprezident svazu průmyslu a dopravy České republiky. Pokud se není, tak působí do postava právě pro otázky konkurenceschopnosti, což mimochodem je také téma, které se v souvislosti s budoucností Evropské unie velice často skloňuje, ale rovněž působí jako přednášející na Institutu ekonomických studií při Fakultě sociální univerzity Karlovy a působí rovněž jako ředitel Aspen Institutu, který rovněž možná znáte více o reprezentaci nebo pobočku velmi známého amerického think tanku, která byla rovněž před relativně nedávno otevřena v Praze. Takže, jak říkám, myslím, že tady máme velmi zajímavý mix osobností, které tu dnešní debatu budou schopny velice zajímavě vést a odpovídat na vaše případné otázky. Takže to tolik asi tedy na úvod a já jenom k tomu, jakým způsobem nové informace jsme v podstatě stanovili a vymysleli pro tu dnešní debatu, tak já bych nejprve dal slovo jednotlivým řečníkům, požádal jako takové krátké, řekněme, pětiminutové vstupy, aby nám, řekněme, bez nějakého prostě predefinovaného formátu řekli, jakým způsobem oni vidí Evropskou unii za 10 let. Následně si pokusím tady položit několik adresních otázek, ale potom samozřejmě se přesuneme k té debatě, která by měla být především tedy debatou mezi námi, jakožto obecenstvem a našimi panelisty. Takže já se opět tady budu držet toho zavedeného formátu Ladies First. Jako první bych poprosil o krátký příspěvek. Jednou ještě jednou vás všechny zdravím. Já ještě než zodpovím na tu otázku Evropa v roce 2023, jestli dobře počítám, tak bych vás chtěla vrátit trošku na zpátek. A sice konkrétně do roku 1769 v Evropě. A já bych zmínil několik poměrně zajímavých událostí, které se udály v tomto roce. První byla, že v rodině nepříliš úspěšného italského úředníka na Korzice se narodil syn. Bylo to vlastně dílem fatální náhody, že tedy se narodil několik měsíců po začátku roku 69, kdyby se byl býval narodil v roce 68, tak se možná celé evropské dějiny o pár desítek let později odehrávaly, ubíhaly úplně jinak. V každém případě tento syn byl velmi neposledné dítě, říkalo se, že to byl zpratek. Ve škole poměrně prospíval, nicméně byl vysmívaný pro svůj malý vzrůst a také velmi špatnou francouzštinu, leč byl velmi talentovaný v matematice, dějepisu, geografii, kde ho zajímalo strategické uvažování. No, jeho otec ho, jeho, tedy vyviděl, tak tohoto chlapce ho vzal, poslal do Francie, jakéhosi toho začínajícího lice, byla to velká škola pro budoucí důstojníky, kde tedy se ukázal jako velmi zdatný student, vlastně exceloval, byť sice stále posvědčili útokům svých spolužáků, proto právě jak vypadal, jak mluvil, tak se dokázal velmi šikovně bránit. No a o 30 let později ten malý muž se tak podílel trošku na půjči ve francouzském tedy direktoriu, stál v čele země a na bitevních polích později měnil celkově dějiny kontinentu. Ještě 100 let poté, co tedy zemřel, tak jednak tedy jeho občanský zákoník a poté jeho znalosti na poli, kterým se staly základem moderního válečnictví. Samozřejmě, že jde o Napoleona Bonaparteho. Druhou událost ze stejného roku, kterou bych vám chtěla s vámi podělit a připomenout, je, že v roce tedy 1769 do poměrně malého, ale či vysokého kostela San Lazaro v italském městečku Breši do Lombardy uhodil blesk, spadl ohromný oheň, který přeskočil
do nedalekého skladu se zbraněmi a exploze tehdy 90 000 kg střelného prachu zničila téměř pětinu města. Na základě této tragické události katolická církev zrušila jedno ze svých dogmat nebo nejméně protestů a povolila používání hromosvodů, instalaci hromosvodů na budovách, což jak jistě uznáte zejména pro dějiny Prahy, mělo poměrně zásadní význam také o 6 let později, tedy roku 1775, byl na první pražské věži instalován hromosvod. Třetí událost, kterou zmíním a potom tady přijdu do současnosti, že v roce 1769 britský konstruktor James Watt po několika bezesných nocích a dlouhodobém bádání konečně se nechal patentovat úspěšně renovaci parního motoru. Vlastně ten princip byl poměrně jednoduchý, z jednoho válce se zkrátka dobře stal vlastně půlválcový motor, došlo k zásadní úspoře energie a výkonu toho daného stroje. Ten jeho motor parní byl později poháněn nikoli tedy dřívým a podobnými přírodními zdroji, ale uhlím. A tato událost, tedy ten patent, se stala jedním ze zásadních impulsů první průmyslové revoluce, což jak jistě zejména tady po mé pravici sedící Darek Špicar je do dneška výraznými ekonomii nebo nejvýraznějšími ekonomii považováno za v podstatě ojedinělý plošný růst všech vrstev obyvatelstva. Ty paralelně do postu dějinách se nic takového nestalo, by došlo takto plošnému růstu blahobytu všech vrstev, možná internetová bublina, ale to ještě uvidíme. Tak, mezi tím v českých učebnicích dějepisu. Podíváme-li se do učebnice dějepisu pro 8. a 9. třídy základní školy, zkoumala jsem i dějepis pro čtvrté ročníky gymnázia, ale tam jsou ty osnovy ještě volnější, tak ještě potom víc volnější, ale když jsem teda skončila u té 8. 9. třídy a dívala jsem se na rok 1769, přesně řečeno na druhou polovinu 18. století, tak najdeme zprávu o tom, jak české měšťanstvo trpí a úpí pod rakouskými vládci, i když v té době už to začíná být celkem pohoda. Marie Terezie, následně Josef II. Představí reformy, mezi ty nejznámější patří samozřejmě zrušení cenzury, zrušení nevolnictví, uvolnění roboty a tak dále, což kdybych to měla shrnout, tedy české měšťanstvo se otřepává, začíná mít trouby, no a zakládá například českou učenou společnost a tak dále, počátky českého národního obrození. Pak, když jsem tam hledala ty události předtím zmíněné, tak jsem je tam nenašla. V českých učebnicích se o věcech typu jaksi život a dílo Napoleona Bonapartého, případně takové společenské události, ale poměrně zásadního významu, jako je třeba instalace hromosvodu, tak se tam o nich nepíše. Tím toto není samozřejmě debata o kritice úrovně dějepisu na středních školách. Změním to proto, že stejně jako se v českých učebnicích nepopisuje zbytek Evropy, tak ze své zkušenosti aspoň vím, že v učebnicích belgických a francouzských, protože pokud je to zemí, kde Belgie ve Francii jsem žila, tak se stejně tak nepíše o tom, že Josef II. Byl vlastně takový štramák dobrodruh a na svou dobu představil poměrně zásadní inovace do všeobecné školní docházky, o jaké se absolutně fyzické práci tehdy mohlo jenom zdát. Nebo se nedozví o tom, že vlastně jedna z nejúspěšnějších součástí tehdy rakouské armády byla takzvaná česká armáda, české vojsko, která to všem takový malý bonus byla vedena knížem Schwarzenbergem. Ani toto se tady v těch učebnicích belgických, francouzských člověk nedozví. A to, co k čemu směřuje, a my se tady dostanou do roku 2013, respektive 2023, je to, že Evropa mezi sebou zrušila své vnitřní hranice, ale to jsme neudělali my Češi, my Italové, my Belgičani, my Francouzi, že jsme nezrušili hranice ve svých vlastních hlavách. Evropa nemá příběh, který by se vyprávěl a přenášel se z generace na generaci. Jeden z těch způsobů, jak tento příběh přenášet na to z generace na generaci, je samozřejmě výklad z toho jejího příběhu. A ten příběh evropský samozřejmě existuje, začal dávno předtím, než my
není ta Evropská unie, ale ta Evropská unie v podstatě zhmotnění nebo kondenzací toho příběhu. Já bych si víc přála, aby v roce 2023 jakýsi příběh té Evropy jeden byl. Samozřejmě příběh vždycky vypráví nějací vypravěči, kronikáři, a já bych si přála, to je teda je asi vizí roku 2023, aby Evropa měla teď tedy si s proměnutím vezmu si učit jedno slovo tady z křesťanství, že Evropa bude mít svoji Bibli, nikoli svoji Bibli jakožto ten jediný zákon, ale že Evropa bude mít nějaký svůj příběh, nějakou knihu, kód, příběh, který bude sloužit tomu sdílení emocí. Můžeme se potom bavit samozřejmě o tom, že nemáme ten vektor, tedy jazyk na přenášení těch emocí, jak by měla vypadat ta technická nebo institucionální podoba Evropy, jestli to má být federace nebo ne, ale já tím víc, myslím, že je důležité to, abychom měli to, co třeba mají Spojené státy, tedy ten příběh společný, prostor na sdílení emocí a ty předavače, ty kronikáře tohoto příběhu. Tak to by si přála, aby ta Evropa měla v roce 2023. Já myslím, že by se na to měli na nějaké evropské fondy. Takže děkuji mnohokrát, Katko, tady jsem tahle ten zajímavý výkop. Já za začátku jsem se trošku teda smyslel toho, jestli jsme si rozuměli o hodně toho tématu, že to mluvím o budoucnosti Evropy, nikoli o minulosti, ale myslím, že si to potom celkem hezky vysvětlila a že to téma je opravdu velmi relevantní, protože se dotýká toho, co se velmi často slyšíme z úst evropských politiků, myslitelů, i euroskeptiků, jestli existuje něco jako evropská identita, evropský démos nebo evropský narrativ, by se možná dalo tady tohoto něco. Já jsem si tedy vždycky myslel, že možná existuje, že právě tím narrativem je v podstatě jaksi toto trauma druhé světové války a že celá ta idea jakoby Evropy se těší. Byl se točí kolem právě představy integrace a spolupráce, právě, která by měla eliminovat tady to patrně zítra vlastně opakovat, možná to byla stavovatka do budoucna. Ale možná problém trošku je, že přece jenom ty vzpomínky druhé světové války už v podstatě dnes nejsou tak intenzivní, jako v tom roce 1957, když byly podepsány vytrhnutí tzv. Římské smlouvy. Takže děkuji mnohokrát ještě jednou krátce a já myslím, že odsud bychom se mohli přesunout k panu profesoru Halíkovi, protože to v podstatě téma, které tady Katka nadnesla, myslím, něco, čemu možná i vy, čemu byste se chtěl vyjádřit, nebo se tomu věnovat, prosím. Kolegyně, kolegové, já jsem velice rád, že se tady tohleto setkání koná, protože jsem velký zastánce evropské integrace a jsem hodně zdrpojen tím, že nás po dlouhou dobu ten veřejný prostor v debatě o Evropské unii vlastně ovládli eurofobní politici a žurnalisté, publicisté, kteří má za chaos, a že výsledkem je ten nárůst těch negativních postojů české společnosti k Evropské unii. A že je mnohdy ten postoj založený na neinformovanosti a nejrůznějších zkreslených představách. Zejména takové to přirovnávání Evropské unie k Sovětskému bloku a Sovětskému svazu považuji jenom za absurdní, ale za strašně nebezpečné, protože posilují takový ten vlastně staletí pěstovaný alibismus českého zápecnictví a provincialismu. Rozhodují o nás cizí mocnosti, my můžeme muset jako spodě nadávat, ale může přes Rakousko, komunismus a tak dále. A tito lidé, kteří zase takovýmhle způsobem mluví o Evropské unii, evropské integraci, tak vlastně tuhle tu strašně nebezpečnou mentalitu prohlubují, a to je myslím opravdu zločinné. Mě taky znepokojuje, že to uvažování o evropské integraci ustává převážně na rovině ekonomicko-administrativní, dokonce, třeba bych to říká, varujeme se jakéhokoliv europeismu, varujeme se čehokoliv, co by šlo vlastně jenom přes to uvažování ekonomicko-administrativní. Evropská unie byla definována jako společenství hodnot. A já jsem vůbec přesvědčen, že její budoucnost záleží na tom, bude-li
toto brát vážně? Bude-li ta definice naplňována, anebo dneska se mění jenom takovou frázi? Každou součástí evropské integrace podle mého názoru je tedy péče o hodnoty, která předpokládá úplnou intelektuální reflexi evropské duchovní kultury. A myslím si, že to je určitý deficit současné Evropské unie, že tomu také nevěnuje dostatečný prostor a péči. Samozřejmě lidé, kteří myslí na těch kategoriích pragmaticky, ekonomicky a politicky, si řeknou takové něco navíc, to je asi nadstavba, to je takový akademický abstraktní balas. Ale já bych připomněl, co znamená slovo balas. To je za to z holandské loďařské praxe, že to by ty neužitečné věci, které bylo třeba dát do lodi, aby se nepřevrhla. A já si myslím, že právě tyhle ty duchovně, kulturně, morální věci jsou ty zdánlivě neužitečné, které když do té lodi nevložíme, tak to se prostě převrhne. A proto si myslím, že je třeba pěstovat to vědomí evropské identity, pěstovat vědomí evropanství, které vytváří ten evropský národ. Mají se ty jednotlivé evropské národy v tom procesu integrace stát za částí své suverenity, nepak mohou udělat jenom ne z pocitu, kdy ustupují nějakým byrokratickým požadavkům bruselské instituce, ale z toho vědomí solidarity, z toho vědomí vyjadřují solidaritu s celkem, jehož hodnoty sami znávají. Jde o to vychovávat k jakémusi evropskému patriotismu. To si myslím, že protiklad je nacionalismu a chauvinismu, ale také, že má něco jiného než nějaký evropský chauvinismus a nějaký kolektivní egoismus. A hrdost a vědomí identity nesmí být něco uzavřeného, nesmí být ten nacionalismus a chauvinismus národní nahrazen jenom nějakým evropským chauvinismem, ale skutečně vědomím zodpovědnosti. Nejde o nějakou ideologii, ale o živou kulturu. O samostále nově a hloubě porozumě tomu, co jsou ty hodnoty Evropy. To není něco, co tady leží jako neměná věc, o čem není třeba přemýšlet, že možná jenom citovat, nebo jak si předpokládat. Tyto věci je třeba stále poznávat, definovat, rozvíjet, kultivovat. Takže to, čím se může Evropa jako Evropa nadále obohacovat a nadále obohacovat to globální společenství dnešního světa, tím si nezastupitelným příspěvkem. To ale také znamená, aby jednotlivé evropské národy se snažily reflektovat to, čím oni mohou tím svým nezastupitelným příspěvkem obohatit ten evropský koncert. To není nějaká nivelizace, to je právě uvědomění si té jednoty různosti, protože každá ta národní, dokonce i regionální kultura má své nezastupitelné místo v tom koncertu Evropy. Stavba jednotné Evropy bez péče o kulturně morální biosféru evropských institucí by byla stavbou na písku, ne-li na prostě minové pohyby národního sobectví. A ten společný evropský dům, kdyby byl budovaný jenom jako ekonomicko-administrativní struktury, tak by byl velmi nehostinný a velmi studený. Já se ve své akademické práci vzniknu na přednáškách věnuji zejména roli náboženství evropských dějin. Evropa skutečně vznikla jako katolická syntéza prvků židovského náboženství, helenské filozofie a římského práva. A nikdo byl v novověku dvojí proud, ten renesanční a protestantský individualismus. A potom jakýsi pokus o takové nadkonfesní křesťanství, jakýsi třetí proud křesťanství, který pak vypustil ten osvícenský sekulární humanismus. A tyhle proudy určitým způsobem se emancipovali
podobě Evropy. Já vidím současné Evropě i Evropské unii takové dva hodně nebezpečné politicko-ideologické proudy. Jeden pokus o jakýsi fundamentalismus, i náboženský a křesťanský fundamentalismus, jakousi nostalgii o té středověké christianitas. Především v té podobě, jakou ji prezentovalo, jak prezentoval montismus, takový ten středověk vlastně nikdy nebyl. Tohle je v Evropě ale poměrně okrajový proud. V Evropské unii se to objevilo ze polských rodin a tak dále. U nás to reprezentuje takové to hnutí dost a tak dále. Ale to není příliš významný proud. Pak je druhý extrém, který je samozřejmě mnohem silnější a proto si myslím nebezpečnější. To je takový pokus totálně tabuizovat a vejmenu multikulturality a tolerance, vlastně netolerantně vynechat všechno, co připomíná to křesťanské dědictví evropské kultury. To je taková kulturní lobotomie evropské tradice. Já jsem ve svých knihách, ve svých přednáškách snažím ukázat, že ta Evropa i budoucnost může být založena na určitém dynamickém doplnění té křesťansko-evropské a té sekulárně-humanistické tradice. Že jde o takový dynamický dialog, zájmu kompatibilitu. A že té péči o tu evropskou racionalitu je třeba doplnit racionalitu ještě těmi morálními, etickými a spirituálními impulzy, které vycházejí z té křesťanské tradice. Je třeba nezapomínat na ten efekt Perného paradox známý o demokracii. Demokracie vzniká z určitých hodnot, které sama není schopna legitimizovat. Že to není náhoda, že demokracie, právní stát, obrana individuálních hodnot osobnosti, lidské osobnosti vznikla na půdě, která byla postavení kultivována tou křesťanskou kulturou a tím biblickým pohledem na člověka a svět. A že je velmi obtížné tyhle ty hodnoty přesadit do nějaké jiné kulturní půdy, kde prostě tahle ta tradice není. A že ta tradice prostě není možné zapomenout, není možné ji tak splanět. A není možné se k ním formálně hlásit. No a samozřejmě také pro přežití Evropy vůbec je důležitá péče o klasickou rodinu, o ochotu mladých Evropanů uzavřet závazné manželské svazky, plodit a vychovávat děti. To je ten demokratický problém Evropy. Děkuji moc, pane profesore. Opět myslím, že jste tady dnes toho zajímavých témat, kterým určitě bude potom zajímavé se vrátit další diskuzi. Já bych teď jako v neposlední řadě požádal o slovo Radka Špicera, jak už jsem tady naznačil v úvodu. Radku, ty jsi, řekněme, na takové křižovatce různých angažmá, takže z hlediska tady těchto toho světa, řekněme, akademického biznisu, think tanku, vládního, jak ty vidíš budoucnost Evropy, jaké jsou hlavní výzvy pro další, kterým jdeme tomu deset let? Děkuji za slovo, děkuji kolegům z Evropy za pozvání, dobré odpoledne, dámy a pánové. Já se omlouvám, já jsem tady městského sektoru, což znamená, že jsem poměrně neorganizovaný, od těch, kterých jsem byl manažer v koncernu Volkswagen, takže na rozdíl od kolegů, kteří si připravili strukturovanou řeč, jsem si nepřipravil, o toto bude jaksi otevřenější a obtížnější, kdy se s vámi chci podělit postřehů z nedávné minulosti, které jsem absolvoval. A díky podporu, které jsem absolvoval a které jsou, řekl bych, poměrně relevantní k tomu dnešnímu tématu. Za prvé musím říct, že jsem považoval za hodně nesmysl, když jsem byl pozván v pondělí tři odpoledne na debatu o budoucnosti Evropské unie, jsem vůbec chodit, protože jsem si myslel, že budeme společně tady s panem profesorem a s Kateřinou silné převaze tady vůči posluchačům. Takže musím říct, že to, kolik vás tady dnes je, to byl velmi pozitivní šok, se kterého se teď pamatovávám. A pro mě to opravdu znamená, že aktivních lidí se zájmem o věci veřejné je tady víc, než jsem si myslel, což je velmi příjemné zjištění. A teď už tedy k tématu.
Já jsem se před týdnem vrátil z Madridu, ze Španělska, kde jsem byl pozván kolegy z Aspenského institutu, kteří myslím si, že dodnes líbí, že mě tam pozvali, protože to téma bylo podobné pro budoucnost Evropské unie. A já jsem byl natolik naivní, že jsem tam jel s tím, že tak, jak to dělám tady v České republice, mi to taky není příliš populární, budu bránit Evropskou unii a budu prohlašovat, že má budoucnost. Netušil jsem tedy, jak vypadá situace ve Španělsku, kde tušil jsem to, ale nevěděl jsem, jak je vážná. Jsem se určitě ucitl v zemi, kde nezaměstnanost mezi mladými lidmi dosahuje 50%. Já nevím, jestli se to někdo z nás dokáže představit, ale představte si, že byste se dostali na vysokou školu, byste úspěšně vystudovali a ta perspektiva, kterou byste přece u výkonu měli, bude, že každý druhý z vás bude nezaměstnaný. To znamená, táhne hovořit o tom, že Evropa má budoucnost, že sice ztrácí konkurenceschopnost, ale že to není tak vážné, nebylo úplně hluché. Ale co pro mě bylo velmi nepříjemné, bylo to, že když jsem se jich zeptal, jestli myslí, že se stala chyba, tak ta odpověď, kterou jsem já čekal, to znamená, španělské vlády a my sami jsme zřejmě něco neudělali úplně dobře, když se nedostavila. Odpověď byla, že za to, že Evropská unie lidé vstoupili, a když jsem chtěl, aby byli konkrétní, co tady udělal špatně, tak konkrétní byly, když řekli za to, že Německo. Proč k tomu se dostaneme? Já jsem s tím absolvoval poměrně zrušené diskuze. Já, co by bývalý manažer koncernu Volkswagen, jsem sebral tedy všechno svoji odvahu a hodinu jsem tam bránil ne Evropskou unii, ale Německo, což tedy musím říct, opravdu stálo za to. A ani nakonec jsme se v podstatě nedohodli na čemkoliv, protože jsem pochopil, že v téhle zemi Řecko možná bude podobné, už nejde o racionální argumenty, ale o emoce, protože lidé, kteří tam jsou, díky tomu, jaké situace se tady jejich země nachází, už ztratili nebo ztrácí, takže se všechno naděje, že někdo z té situace pomůže, jak říká pan profesor, on se prostě ukazuje to, že ti populističtí, nacionalističtí politikové najednou před sebou mají neuvěřitelné možnosti, prostě jak se dostat do čela státu. Tam se naštěstí nestalo, ale ten potenciál je rozhodně obrovský a tohle je jakýsi sup prachu, který když ten dob na někdo odpadl, tak se to nejde těžký divit. Historka číslo 2, dnes ráno jsem přednášel pro zhruba 70 amerických MBA studentů, kteří se dnes ráno vrátili z Budapešti. Oni se rozhodli, že poté, co procestovali Asii, aby viděli, kde je budoucnost, tak se také podívejí do Evropy, aby viděli, jak vypadala jejich minulost. A začali v Maďarsku, což pro ně, já jsem tam dlouho nebyl, ale očividně podle toho, jak vypadaly, byla velmi zajímavá zkušenost. A v podstatě přijeli do Prahy s tím, že Evropská unie, pokud tohle je člen Evropské unie, žádnou budoucnost asi nemá, protože my tam vyprávěli opět poměrně vzrušeně, jak pozvali několik lidí na veřejnou přednášku, kteří se tam nedostali, protože byli strach, že by potom ta druhá strana slyšela, co říkají, co si myslí. Chtěli, aby s tím někdo jel ven, oni říkali, že už je možná nepustili zpátky, tak si jde nevěděli, to jsou neuvěřitelná situace. Bavili se tam samozřejmě, že to byly lidi o tom, jak vypadá ekonomika maďarská, slyšeli o věcech, jako bylo nacionalizace penzijních fondů, retrospektivní zdanění zahraničních investorů a tak dále. To znamená věci, se kterými například já jsem se setkal v Indii, což je něco, co jsme nečekali ani dávno, tudíž, ale že se něco takového může stát, teďka v srdci, ale v rámci Evropské unie by se překvapilo mnoho lidí. To znamená, z tohoto pohledu budoucnost Evropské unie nevypadá úplně růžově. A já jsem strávil hodinu a půl přesvědčování těch Američanů, že přesto, co viděli v Maďarsku, kde je daleko od nás, a co jsem já před několika dny zažil ve Španělsku, tak Evropská unie budoucnost má. A stojí za to si na ten projekt vsadit, včetně její společné měny. Proč si to myslím? Myslím si to proto, že vzhledem to každému doporučuji, kdo se zabývá otázkou, zda existuje nějaká evropská identita, zda máme něco společného, protože jsme tak odlišní, tak doporučuji strávit 3 týdny někde uprostřed Indie. Aurangabad je dobrá destinace, tam máš potka fabriku, tam pochopíte, že s ostatními Evropany máte opravdu hodně společného. Jíte třeba do Spojených států, někam do Midwestu, zůstanete tam pár týdnů, tak je pochopíte, že prostě jako Evropa, sami Francouzi a Němci, se kterými se tam ocitnete, máte hodně společného. To znamená, těch otázek identity bych se až tolik nebál. Navíc jsem se měl možnost, jak bylo zmíněno, zúčastnit vyjednávání s velkými investory, ale s ostatními vládami jako vládní úředník, ale i jako zaměstnanec poměrně velké české firmy a vím, co to je něco vyjednat například s Čínou.
Kdybychom měli tu ambici, protože důvod nemáme, jako Česká republika vyjednat dohodu nebo obchodu mezi Českou republikou a Čínou, a zase každé představit, jak by ta dohoda vypadala. V podstatě bychom se předpokládali, velká evropská dohoda tady na 20. století. Když jedná Evropská unie s Čínou, to jsem trochu naběhl, ani to neznamená, že to bude vyrovnaná dohoda. Vzpomeňte si na dohodu obchodu mezi Evropskou unie a Koreou. V podstatě Evropská unie díky vozovkách kabalitických vyjednavačů hodila minimálně tedy Evropského publiku, musel se spolupovat a mnoho jiných průmyslových sektorů, tak nezaručuje to, že budeme úspěšní. Nicméně, rozhodně to zaručuje, že na té druhé straně z toho nás někdo bude poslouchat, bude nás brát vážně a bude mít alespoň teoretickou šanci, co by partneři nějakou dohodu vyjednávat. Což je opravdu jeden z argumentů, které často zaznívají z Pražského hradu, že to je důvod, proč bychom se měli integrovat do Evropy a posilovat ten imigrační proces. Díky za to, v těch jiných letech, jak se jako zaznívali, co se týká prostě integrace úplně jiné věci, tak tohle je něco, s čím nám musím vlastně více než s tím, co jsme slýchávali v minulosti. A poslední poznámka, jestli Evropská unie funguje nebo ne a jak je ten recept na současnou krizi. Ti Američané říkali, že mají pocit, že během krize se ukázalo, že Evropská unie nefunguje. Takže právě ta krize to pochopila. Tak já mám názor diametrálně odlišný. Používám na tady příklad. Já si vzpomínám, co se týká intenzivní České republiky. Vzpomínáte si na to, jak se francouzský prezident Sarkozy chystal řešit evropskou krizi v roce 2008, krizi francouzského hospodářství. Jeho tehdejší návrh byl takový, že státní podporu vůči krachujícím francouzským firmám získají pouze ty firmy, které stáhnou své zahraniční investice zpátky do Francie. Tak to je klasická forma řešení hospodářské krize ale 19. století. To znamená obchodní války mezi státy a nebýt Evropské komise a nebýt tehdejšího premiéra Topolánka, který tak nějak šéfoval Evropské unii, tak by to tak možná i dopadlo. Respektive takhle by se řešily krize v Evropě, samozřejmě společně s depreciací měny předtím, než vzniklo něco, čemu dnes říkáme Evropská unie. Nedošlo k tomu, kdyby k tomu došlo, tak bychom samozřejmě to nejvíce ztratili my, co by země, která je zcela závislá na exportu, protože bychom se očekali protekcionářských opatření na úrovni velkých sousedních států. Bankerio Neighbor, jak se dnesky česky říká, politik, které by byly namířené především občanům, stavovaly se investice, čeští lidé by přicházeli o práci, řádek tisíců pracovních míst a tak dále. To znamená, právě v krizi Evropská unie zafungovala. Zafungovalo se tohle nedělo a abychom se s tou krizí, když nám to příliš nejde, popasovali všichni společně. Takže moje odpověď na to, co se teď děje, není méně Evropy, potřeba z mého pohledu více Evropy. Protože pokud si někdo myslel, že budeme schopni žít v Evropské unii, která bude mít společnou monetární politiku, ale nebude mít společnou fiskální politiku, by byl naivní. Prostě to tak není a já jsem s těm studentům citoval Schumpetra, což je velký český, v podstatě vysvětlil ekonom, který přišel z toho první krátký destrukce, já si přesně myslím, že v tom jsme. Ta krize je vlastně velmi pozitivní, protože ukazuje, co funguje, co nefunguje, co je třeba zlepšit. A myslím si, že paradoxně ten hlubší integrace, kterou já považuji za jedinou možnou cestu dopředu, velmi pomáhá. Takže děkuji Tomu tady za těch několik velmi zajímavých postřehů z různých oblastí, které zase si myslím tady do té naší debaty vnesly jiné pohledy a jiné dimenze. Já možná, sice jsem tady předeslal, tak mám připraveno několik otázek na naše řečníky, ale vzhledem k tomu, že jak říkám, primárně se má jednat o debatu mezi tady vámi a našimi panelisty, tak já bych možná si je nechal až úplně nakonec a teď bych otevřel prostor pro to, abyste se ptali vy. Těch pohledů, jak říkám, tady zaznělo několik, takže prosím, otevíráme prostor pro debatu. Asi se jako první Radko Hokovský. Děkuji za slovo, Radko Hokovský, děkuji k evropské hodnoty. Já bych si dovolil svou otázku formulovat poněkud provokativně, a to na všechny řečníky v tom smyslu, co si myslíte, že by v Evropské unii se mělo stát, aby se do 10 let buď nerozpadla, minimálně ve smyslu toho, že by odešly některé státy, nebo že by se rozpadla ve smyslu příliš velké diferenciace
té integraci v různých oblastech mezi těmi různými státy, nebo by se nevybrázdila ve smyslu důvěry občanů právě třeba či postupující integraci, se kterou většina nesouhlasí, a potenciálně následně i ve smyslu ztráty prostě legitimity. Takže takhle jakoby, už provokativně bych to formuloval, poprosil bych všechny řečníky, jestli by se mohli vyjádřit k tomu, co udělat a jak, aby k 10 let to neskončilo špatně. Takže jinými slovy recept na odvrácení katastrofy, když to takhle pojďme. Tak možná vezmeme teď trochu opačné pořadí, takže já nevím, Radku, jestli chceš začít. Já se budu pouštět do duchovních otázek, na to mám jiného experta, ani do těch historických, na to se dnes velice cítím otevřená. Tak já se budu držet do toho, čemu aspoň částečně rozumím, nebo aspoň ne tam zkušně přestíhá, protože nerozumím. Což jsou ty ekonomické věci. Tak já si především myslím, že bychom měli přestat předstírat, že máme věci, které nemáme, anebo že Evropa dodržuje pravidla, které podstatně nedosužuje. To by, myslím, pro začátek úplně stačilo. Ještě předtím, než se začneme klást takové ty cíle jako Drobnata a přiběhnout a Agenda 2020 a lisabonské cíle a tak dále, tak začít v těch základních věcí. To znamená, když třeba říkáme, že máme jednotný trh a říkáme, že to aspoň pro business je ten největší benefit, který z Evropské unie všichni zúčastnění mají, tak si přiznám, že ho nemáme. To, že jsme odstranili tarifní bariéry, neznamená, že existuje jakýkoliv bezproblémový volný pohyb pracovní síly. Vzpomeňte si na ty restrikce, které vůči Čechům uplatnili Němci, což to dnes prostě, já to sice chápu, že to udělali, ale těžko se s tím směřuji. To samé je v oblasti služeb, to posava se to nepodařilo zcela liberalizovat volný pohyb kapitálu a tak dále. To znamená to, že někde jsou odstraněny neznamená cla, neznamená, že ten vnitřní trh funguje. To znamená tak, jak já jsem v posledních letech vždycky velkým kritikem toho euroskeptického vládního postoje v evropské integraci, tak jsem byl po letech rád, že jsem téměř mohl spolu podepsat, kdyby to někdo nabídl, kdyby to nabídl. Ten dopis, který jsme napsali, co by Česká republika a několik dalších, myslím, že 10 členských zemí, abychom konečně tedy aspoň dotáhli ten vnitřní trh. Takže dotahovat ty věci, které jsme si kdysi stanovili jako cíle a příliš práce, nebo dělal jsem hodně práce, ale ta práce určitě není dotažená. Mohl bych vyprávět o tom, co to je exportovat zdravotnická lůžka do Francie, kde vám sice řeknou výborně, žádná zlatení nemáte, ale je tam tolik netarifních bariér v oblasti různých homologací a certifikací, tam to už nějak stejně nevymezete nebo s problémy. Takže dodělat ty věci, které nedodělané nejsou, které opravdu pomůžou, protože jednotný trh prostě posiluje Evropskou unii vůči takovým novým ekonomickým centrům moci, jako je Čína, Indie, Latinská Amerika a podobně. A druhá věc je neklást si příliš ambiciózní cíle, protože když se naplní, tak anglické výrazy, tak se vám to vrátí. To znamená, že když řeknete předstíneme Spojené státy do 10 let a pak z toho nejenom, že není předstínutí Spojených států, ale z toho ještě hlubší recese, než jste si ten cíl stanovali, tak je to něco, co by se stávat nemělo. Takže určitě v téhle oblasti si to reformu žádá a doufám, že se jí jednou dočkáme. A ten ekonomický deficit, nebo ekonomický demokratický deficit, o kterém jste hovořil, to považuji taky za poměrně důležitou věc. To znamená snažit se přemýšlet o tom, jak vytvořit ten pocit sounáležitosti v rámci Evropy, jak možná připravit kandidátky jednotlivých stran na pan evropské úrovni, jak opravdu volit evropského prezidenta a tak dále. Protože to nebude jednoduché, to je jasná věc. Celé to fungování institucí je věda sama o sobě, ale musí být prostě je to 27 členských států s úplně jinými ústavními pořádky a jinou politickou kulturou, jinými tradicemi, to sladit do nějakého funkčního mechanismu nebude vůbec jednoduché, ale myslím si, že nějakými pomalými postupnými kručky bychom se o to měli snažit, protože to je samozřejmě cesta na své roce. Já budu teda pokračovat vlastně jako na pomezí ekonomiky a duchovních hodnot. Dobře, tak abychom se neopakovali. Myslím si, že v Evropě je příliš demokracie. A
to je jedna z věcí, která ji vlastně zevnitř oslabuje a která by se tudíž měla oslabit, naopak, aby Evropa se posílila. Pokusím se to vysvětlit, ten konstrukt. Jde totiž o to, že to, o čem mluvil Radek, co je potřeba dotáhnout, zpevnit, zejména fiskální věci a tak dále, vnitřní trh, tak aby k tomu došlo, tak to musí si projít souhlasem 27 v současné době, od července 28 politiky a 28 potom parlamentními sbory, nebo když jsou ještě dvě komory, tak si to vynásobte dvěmi. Zkrátka dobře, v rozporu s tou veřejnou legendou Evropská unie je velmi demokratická, dokonce příliš. Je tudíž méně akční než daleko méně demokratický model rozhodování ve Spojených státech, kde o spoustě strategických věcí, kde je na zahraničně politického významu, Radek to zná dobře, že tam rozhoduje zhruba 200 lidí ve Washingtonu. A když jste 200 km od Washingtonu, tak už to vůbec nikoho nezajímá, nikdo o tom neví a není přizván do toho rozhodovacího mechanismu. Kdežto příklad jaksi aktuální, Evropská unie rozhodovala o tom, že pomůže, že pošle víc peněz nové irácké vládě na zabezpečení bezpečnosti. Jednalo se o poměrně malý balíček, ale přesto, aby to tedy mělo ten demokratický punc, tak to rozhodování o rok a půl spozdilo, protože v době krize přeci jen všichni obrací euro v ruce, no a naposledy, což je taková perlička, ten, kdo dal ten poslední souhlas, byl Vojtěch Belin, tak to euro to je vnitř při úřadu vlády, tedy Petra Nečase. Takže rok a půl trvalo, než Evropská unie poslala, než všichni řekli ano tomu, aby se poslalo, nevím jestli 500-400 milionů euro na jaksi za posílení bezpečnosti tam, zejména tedy evropských mírotvůrců, lidí z humanitárních organizací evropských a podobně. No, tudíž já bych si přála, já bych Evropě přála silnější, vizionářtější lídry, kteří nebudou tak omezováni tím současným potrubím, které existuje, protože to v podstatě potom někdy velmi dobré a akční myšlenky rozestře tež škále šedí a vznikají z toho takové ty odbočky dějin typu Agenda 2020, místo toho, aby se tvrdě řeklo ano, tak teď bude opravdu volný pohyb služeb, protože tak jí přeju vlastně méně demokracie na té nejvyšší úrovni. Já si myslím, že všechny ty administrativně ekonomické věci, které jsou důležité, by měly být doháněny a předháněny péčí o to evropské vědomí. A uvědomit si například, že i ta společná měna má ohromný psychologický dopad, že to není záležitost pouze ekonomická, ale má ohromný psychologický dopad na to vědomí evropanství. A že třeba to vědomí evropanství posilovat zejména mladé generace. Jakýmkoliv způsobem výměny a kontaktů mladých lidí v Evropě. Vytváření takových struktur, kde lidé se poznávají, cítí svoji sounáležitost, prostě vytvářet to evropské vědomí. Budou-li mladí lidé v těch evropských národech skutečně především Evropany a budou na to hrdí a budou s tím hluboce vnitřně souzní, tak pak bych se nebál. Takže děkuji panelistům. Další dotaz, Petr Lebeda. Děkuji. Jsem vlastně taky rád, že tady je tam ta diskuze, která organizuje tamhle vedle diskuze o nezaměstnanosti. Já jsem to utekl tam utek, protože mi tohle připadá jako zásadnější a myslím, že otvírá prostor prostě pro daleko se já vás ještě takové pochvály. Myšlení, dlouhodobější myšlení, který nám tady trošku chybí. Jo? A já si myslím, že se mám to vlastně povedlo hrozně hezky formulovat, když se to nikdo jako neřekl sám, ale ten zakopaný pes je o tom vymyslet příběh, který propojí tu spirituální rovinu prostě s tím ekonomickým základem. No? Ale to je strašně těžká otázka. Že? To je něco, co se nám tady prostě nedaří. A zatím ten příběh jako nikdo nevymyslel, natož nenapsal, natož aby ho jako, jsme si ho vypravovali ve školách nebo u krbu prostě s babičkou a s dědečkem. A já nevidím, že by se to někde moc jako líhlo. Jo? My se
tomu trošku věnujeme a je to strašně složitý, ale já položím tu takovou jako kacířskou otázku, která Páter Tomáš mi nahrál, protože podpořil euro. Není euro náhodou trochu předčasný projekt? Není to tak, že nás odklání v tom evropském myšlení vlastně trošku víc od té diskuze těch duchovnějších, kulturnějších, symboličtějších aspektů zpátky vlastně do té drsné ekonomické reality a vlastně uměle nadhodnocuje hodnotu toho ekonomického života, ekonomických statků, ekonomické formy blahobytu na úkor těch ostatních důležitých aspektů vlastně lidské spokojenosti. Kromě toho, že nás teďka vlastně nutí řešit dost neřešitelnou syntézu mezi politickou a ekonomickou kulturou, řekněme Řecka a Jižní Evropy, třeba jakoby s způsobem vládnutí a s kulturou prostě řízení státu, řízení veřejných financí, řekněme v Německu nebo ve Skandinávii. Já souhlasím s tím, že asi jakoby časem není jiná varianta, než nějakým způsobem najít společný jmenovatel a sladit vlastně tyhle ty kultury. Jo? Když se podíváte globálně, v globálu se děláme všechno tu globální politiku, tak třeba v Latinské Americe, v řadě zemí Asie, se to povedlo. Oni se vlastně naučili spravovat za poslední 20 let po těch vlastně docela ošklivých neoliberálních reformách si veřejných finance v podstatě líp než spousta evropských států dneska. I když se to zdálo kulturně nemožný před 20 lety. Takže já věřím, že to možný je, ale mluvím se spoustou lidí, se spoustou kamarádů z biznisu a odinu. A oni prostě tomu nevěří. Lidi nevěří tomu, že už jsme teďka jakoby ve fázi, že jsme v Evropě zralí na to, aby jsme se dokázali takhle sladit a měli tady vlastně jakoby jednotný režim, jednotnou politiku, jak říkal Radek, prostě monetární prostě musí následovat ta fiskální koordinace. Tak se ptám, dovedete si představit vlastně jakoby užší integraci po nějakou dobu bez eura? Jestli jsem to pochopil, je to adresováno opět všem řečníkům, tak já nevím, kdo se ujmu. Já moc ne. Já skutečně necítím se kvalifikovaný přemýšlet o všech těch ekonomických složkách eura, ale ta psychologická mi připadá strašně zásadní. Já si myslím, že málo co v nás upevňuje tu představu, že jsme jedním celkem jako to, že prostě na hranicích nás nikdo nekontroluje a že si na těch hranicích nemusíme jako vyměňovat peníze. Jo? Respektive teda v té oblasti, kde je to euro. Takže přece jenom to vědomí, propojení jednoho celku, že tam ta společná měna a ty bezbariérové hranice, že vlastně hrají strašně důležitou roli. No, předčasné. To je vždycky, jakoby po bitvě člověk generálem vždycky, myslím si, že pro, třeba pro, vždycky záleží, čím se tady, ten referenční bod, tak aby se přesně vyjádřila. Pravděpodobně euro jakožto, jakožto vyjádření hodnoty ekonomiky je pro Prahu dávno vlastně jakoby hodná měna. Když to třeba pro Francie nebo pro některé regiony ve Španělsku je to velmi, velmi předčasné. Pravda je taková, o tom spíš budeme umět mluvit Radek, že Evropa je ekonomicky heterogenní velmi, pravděpodobně víc než byly Spojené státy, tedy po občanské válce. Já právě chci jenom připomenout tu paralelu s těmi Spojenými státy, což je docela užitečné. Když skončila občanská válka ve Spojených státech, tak se vedl velmi moderní průmyslový, už na finančnictví založený celek, kde byla inflace 3%, jich byla velmi na tom jednom odvětví založená ekonomika, v něčem vlastně velmi zastaralá, kde byla inflace 9000%. Ti plantážníci tam po tedy porážce a tak dále, tím, že jim odešla pracovní síla, tedy bylo zrušeno otroctví, tak velmi, velmi schudli, ale byly tam na ty ohromné, ohromné peníze. Ten sever se vlastně v něčem obětoval, samozřejmě věděl, proč to dělá. Chci říct, že zrod, nebo jak si ta společná měna, ta jednotka, ten knot mezi heterogenními regiony je vždycky nějakým způsobem bolestný, možná, že by byl méně bolestný, kdyby nebyla finanční krize, která ale nesouvisí s měnou, ale s tím, jak
ta naše civilizace chová, začíná ve Spojených státech a tak dále. Souhlasím s panem Páterem Haníkem, že teď si neumím moc představit další integraci bez Euro, protože by to byla taková mentální rána, že by všichni šli od sebe okamžitě a nastalo by to, o čem mluvil Radek, a sice obchodní války, měnové války a podobně. Předčasné do určité míry ano, ale já bych tu měnu sama o sobě nevinila. Možná, že kdybychom my se chovali lépe a takový to kdyby, tak by prostě tento problém nevznikl. Tady ta měna vlastně něčem neutrálí. Asi tak, ale uznávám, že teda ekonomie není zase všechno moje soná parketa. Jenom říkám tím, že někdy se tomu euro připisí vlastně ďábelské hodnoty, že já ne takové nemám. Já jsem mezi přátelé znám svůj budou fantazii, takže já si dokážu představit teda co. A myslím si, že tohle je zaprvé ten hlavní problém a za druhé, že by nám to něčím pomohlo. Na druhou stranu. Ano, euro takovým státům, jako je Řecko a Španělsko, příliš pomáhá, aby se dostali z té nepříjemné situace, ve které jsou. To je jasná věc. A v téhle otázce já s těmi euroskeptiky, kteří to použijí jako argument, v tom směru podstatě souhlasím. Samozřejmě, že by snížit hodnotu jejich měny, pokud by ještě svůj vlastní měny, by pomohlo, ale zase protiargument je, jak silné je Řecko jako exportní velmoc. Nepříliš. Takže zase ten pozitivní efekt, který by se tím získal, by byl omezený a tak dále. Je to jako ekonomická debata. Jako každá ekonomická debata skončí tím, že ti dám na jednu stranu vach 10 důvodů, proč by to pomohlo, a na druhou stranu ti dám 10 důvodů, proč by to vlastně vůbec nepomohlo. Já si myslím, že jak když se podíváš do minulosti na to, jak celý ten evropský projekt vlastně vznikl, tak to byla taková umělá konstrukce, taková myšlenka otců zakladatelů, jak ty národy prostě svázat tak, aby spolu neměli takový apetit bojovat, jako tomu bylo v minulých stoletích. A v tomhle na to zapomínáme, protože tady v 50 letech žijeme v míru a pro lidi jako jsem já, válka je prostě abstraktní pojem, o kterém si čte v knížkách nebo v časopisech. V tomhle ten projekt uspěl, my spolu prostě neváčíme. My to bereme jako samozřejmou věc, ale ono to vůbec samozřejmá věc není. Jako podívejte se, vzpomeňte si na to, co jsme se učili v historii někdy na základní škole. A historie Evropy je historie válek, střetů, bojů. A tohle už neznáme. V tom ten projekt prostě uspěl a to byl jeho primární cíl. A jestli mi někdo říká, že ta ekonomická integrace přišla příliš brzy, jako taková, a že pak euro, co by jí museli přijít příliš brzy, jak by to ty lidé, kteří to říkají, chtěli dělat, jako diskutovat 40 let o tom, jak budeme budovat evropský národ a budeme ladit hodnoty a vytvářet nějaký politický systém a tak dále. Ne, ten nejjednodušší a zároveň nejefektivnější způsob, jak někoho učinit závislý na druhém, je o ekonomicky s tím druhým svázat. Ne náhodou tady existují určité zákony, které když si tam ještě nějakou ženu, tak ti prostě ten rozvod se zakonecky zkomplikují. Společné vlastnictví majetku a tak dále. Člověk má různé tendence vůči manželovi nebo manželce a ten společný majetek, to malé společné hospodářství v rámci té rodiny, to je sakránsky silný merící prvek, který prostě dobře funguje. A v Evropě, já se tomu nedivím, to tak bylo postavené od začátku, protože když tvoje prosperita je na někom tak závislá, jako se k tomu snažíme čím dál tím blíž dostat ty v Evropě a tuhle tendenci posilovat, tak si prostě potom se sakránsky rozmyslíš, jestli se s ním budeš snažit vycházet dobře nebo špatně. Takže to, že se začalo od ekonomických věcí, považuji naprosto přirozené, protože to dominuje té debatě, to se mi taky nechá. Že si uvědomuji, jak důležité jsou hodnoty, jak důležité jsou věci jako identita, jak moc bychom se měli věnovat těm psychologickým momentům, kulturním, historickým a tak dále, ale bohužel, kdybychom si věnovali v první fázi, tak bychom teď neseděli v členském státu Evropské unie, ale v debatní kroužku evropských států, kteří debatují o tom, co jsou vlastně ty společné hodnoty. Děkuji všem panelistům, prosím další dotaz. Pěkná moudra. Ale jinak já se jmenuji Marvolová a vyučuji na doktorandském studiu
Vysoké školy ekonomické, jenom takhle ty 2 hodiny týdně, už prostě moc ne. A kdybyste dovolili, tak já bych tady vznesla určitou otázku, protože člověk jako se sešel s takovým množstvím lidí, že dovede odlišit takový určitý ten přesnější vztah té Evropské unie. Například Václav Klaus ten neměl nikdy problém jako s Evropskou unií. On jako ji uznává. Většina skeptiků, dokonce i nepřátel, když bych to tak mohla říct, Evropské unie, tak má spíš námitky proti té podobě té Evropské unie, který vtiskávají už ty, spíše ty federalisté, ale prostě oni neměli nikdy nic proti Evropské unii. Václav Klaus vždycky říkal, ano, je to volná unie, státu mají celní, je to celní unie, jsou to obchodní vztahy a tím to také končí. Nebo se mluví o vyšlence Evropské unie, ale jakmile jdete nadřeň, to znamená, mluvíte o stupni federalizace. Já, protože jsem ekonom, tak kde začínáte mluvit o transakční dani, o bankovní unii, o fiskálním paktu, o integraci daní, integraci pojištění. Prostě to jsou už ty formy té ekonomické federalizace, tak tam narážíte. Protože tam skutečně už to jde proti té suverenitě těch národních států. Čili mě by zajímalo, kdybyste mohli mě odpovědět na otázku, co vy si myslíte o Evropské unii a stupni federalizace. Vůbec budoucnost federalizace Evropy, protože v současné době se mluví o krizi federalizace. Najednou se přestalo mluvit o bankovní unii, zastavily se ty debaty, a ta odborná literatura vznáší otazník, jak to teda bude s tou federalizací. Tak to je moje otázka, děkuji. Děkuji mnohokrát, já myslím, že to je otázka velmi cílená, protože pokud byste je položil, tak bych zcela určitě položil já. Ono, to slovo federalizace nebo federace, které tady myslím si v tom kontextu evropských záležitostí u nás přece jenom zní trošku jako sprosté slovo, tak tady víceméně dnes kolem té debaty tak nad námi nějak krouží, konec konců několikrát jsme tady narazili na paralelu se Spojenými státy. A teď tedy ta otázka je, jestli opravdu teda tady tohleto je ten směr, kam si myslíme, že se ta Evropa prostě bude ubírat. Ono můžeme, někdo by mohl argumentovat, že už samozřejmě mnoho federálních prvků máme, ale skutečně nějaké federalizaci další. Myslíte si, že k tomu dojde? Nevím, jestli k tomu dojde. Myslím si, že pokud k tomu dojde a ten směr je spíš takový, tak v jednom případě se to bude jmenovat jinak, aby se ti odpůrci federalizace takové na první dobrou nalekli. Bude to komplikovanější, velmi sofistikované, bez pochyby k tomu bude nová smlouva, která bude mít dvojnásobek počet, dvojnásobný počet strany než Lisabonská. Nevím, jestli se to úplně dožijeme my, ale řekněme tím federálním tunelem ta Evropa v rámci toho bodu sebezáchovy se vydala. Já bych si přála, nikoli kvůli tomu, že to přijdu já, ale protože si myslím, že to je dobrý systém pro Evropu, aby se tím federálním tunelem vydala, protože federace, to jenom tak v rychlosti, bez pochyby to všichni víte, je systém, který je založen na velmi dobrém principu brzd a protivah, jak jsou tam ty typické checks and balances. Je to model, který vyhovuje území, které je relativně, ať už ekonomicky, či potom kulturně heterogenní, zdůrazňuji relativně, protože musí mít něco společného, a to společného je například měna, společná obranná politika, společná zahraniční politika, nicméně už daně, může být úplně jiné, podívejte se na Spojené státy, kde je dokonce i v rámci jednotlivých států jsou jiné spotřební daně a tak dále. Ale zase to je, nechci bych jenom mluvit o té ekonomice, ale ta debata o té federalizaci vlastně je taková opatrná, v Česku už vůbec žádná, myslím, že to je chyba, protože ten federální systém je daleko jasnější než to, co máme teď. Zároveň je taky tedy odpovědnější, je prostě je to systém, kde si můžete každý najít logiku, proč to tak je, nějak se s tím popasovat.
ale proč to tak není, je jasné, protože ne každý stát má nějakou zkušenost s federací nebo s ovládáním nějakého většího celku a mnoho států to bere jako své ohrožení. A mezi těmi státy, které to berou jako své ohrožení, v tomto případě spíše kvůli té historické zkušenosti je třeba i Česká republika, ačkoliv jsme nikdy dlužně nebyli ve federacové kvazi si federálním soustátí a ačkoliv třeba výkladně není dneska tak jednostranný, ale myslím, že v české krvi v žilách nám prostě historicky tento poučení jsme trpěli. A když samozřejmě narážím na Rakousko-Uhersko, pozdější tedy nedemokratické režimy. Myslím si, že k tomu ekonomickému se ještě více dostaneme. V každém případě úvahy o federalizaci Evropy jsou na počátku, měl by být zejména teda v České republice hutnější, otevřenější a myslím, že to je dobrý model pro Evropu. Kateřina mi bohužel teď úplně vzala víte z plachet, protože já jsem chtěl udělat takový výzkum tady mezi vámi. Chtěl jsem se ptát, kolik z vás si myslí, že jsou ve Spojených státech daně harmonizované. Protože když se ptám studentů, tak oni říkají, no, nebo všichni, ale mnoho z nich říká, no samozřejmě jsou harmonizované, jako přece federace, tak musí být jednotné daně. No tak přesně tak to není. A já mám, jak tady jste správně, Kateřina poznamená, a já mám mnohý pocit, že u nás, já jsem evropský federalista, tedy vytýkám před závorkou, aby bylo jasno, tak je pozice hovoří. A já jsem prostě přesvědčen, že když se tady u nás ve spouštělé, velmi jako trivializované veřejné debatě o Evropa, federace nebo ne, nebo federace členských států, bavíme o tom, jak by ta federace měla vypadat, tak ta euroskeptická strana velmi často prostě si za federací dává rovnítko, které v jejím podání znamená jedny daně, jeden důchodový systém, jedny hranice a tak dále. To znamená jako sklejš, všech těch států prostě jedním pravítkem, one size fits all, jako bez jakýchkoliv tady přívlastků a výjimek a tak dále. Samozřejmě nesmysl. Přesně jak říkala Kateřina, federace je dobrou federací, když má správně vybalancované to, co se dělá dobře na národní úrovni, na úrovni kraje, na úrovni města a to, co se přenáší na tu federální úroveň, kde se o tom prostě jednat má a kam to patří, ale taky se o spoustě věcí jednat nemá, protože tam prostě nepatří. A protože ty jednotlivé národní státy se to prostě můžou dělat mnohem lépe. A je dobře, že se to dělají lépe, protože mezi sebou zdravě soutěží, hádají se, přetahují se o investice, investory, obyvatele a tak dále, tak dále. Takže to bude prostě dynamický proces, pokud se tam někdy dopracujeme, já bohužel souhlasím s tím, že Evropskou federaci ještě dlouho nevidíme, ale bude to velmi jako dynamický, řekl bych, zdravý proces, kdy prostě si členské státy budou se zvyknout na to, že spoustu věcí, které nedělají dobře sami, jako například vyjednávání s Čínou o dohodě volném obchodu, se přenesou na federální evropskou vládu, která to bude dělat za všechny. A ano, ty jednotlivé státy, jak se hezky říká, ztratí ty možnosti solového hráče, ale získají sílu orchestru. To není úplně hloupá metafora. Prostě tak to je. A bude záležet na všech z nich, jestli tenhle trade-off zvolí. Já si myslím, že pro Českou republiku je to jako jednoznačně pozitivní věc. Ale samozřejmě možná ve Francii to budou vidět jinak, proto to bude tak složité, ale myslím si, že tohle je jediná cesta kupředu. V podstatě téměř cokoliv jiného by bylo zastavení se v tom hybridním stavu, který máme teď, který prostě nefunguje. Pokud to se zbavíme eura a nepřemýšlíme o fiskální unii, a nebo to tady dokonečně dokončené, dostaneme se tam, kam se dostat chceme, ale se vším všudy. Ne, že budeme mít polovičaté řešení. Prostě jak říká Karel Schwarzenberg, že nemůže být z polovy těhotná. Prostě to bohužel jako nejde, že by se to asi mnoha lidem líbilo. Respekt nebo tak výborně, tak to říká pan profesor Klaus, tím lépe. Máme to tady potvrzené ze toho nezávislých zdrojů. Minimálně to je nezávislých na sobě. Já si myslím, že národní státy jsou relikvem 19. století a že nemají příliš velkou budoucnost. Já jsem pro co nejlepší integraci Evropy, dokonce si myslím příští k Masarykovi, že určitá reforma té monarchie by byla šťastnější kontextem pro náš národ a naší společnost, než Československá republika.
A myslím si, že dřív nebo později dojde k té co největší integraci, je to rád, že tomu pomáhá. Ale je to nyní ekonomicky možné, že se neodvážím posilit. Tak, já můžu ještě tohle opřímu jako Bojovnovi, která totiž doufám trochu otupí tu ostrou kritiku ze strany Evropské. Když sledujete ten evropský proces, já jsem opravdu jako léta sledoval, řekl bych, poměrně intenzivně, ať už jako státní úředník nebo potom člověk v biznisu, velkým podniku, který každý rok dostal za úkol vyčíslit, co evropská byrokracie a regulace ten podnik stál. Takže já jsem velmi chtěl vědomu, jak často je evropská regulace zneužívaná ze strany národních států jako boj prostě italského a francouzského obchodu proti německému a tak dále. Takže opravdu jako nejsem naivní, jak se říká, eurohujer v té naší debatě, to mi věřte. Ale ta lekce z toho sledování těch procesů letitá pro mě je taková, že když už někdo přišel s něčím, co bylo protržit na úrovni Evropské unie, co nechtělo jako tu unii pracovních míst a sociální koheze a tak dále, ale chtělo by konkurenceschopnou a založenou na inovacích, výzkumu, vývoji a tak dále, tak to byly ty federativní struktury. Tak to byla Evropská komise, která říkala, jako jestli si myslíte, že tady vytvoříme jednotný trh bez opravdu liberální směrnice o službách, tak se mýlíte. A byly to národní státy, který tohle potřebovali, který prostě přicházeli s tím pískem, který sypali do toho soukolí, protože tu se němečtí tady dentisti báli českých doktorů, tu se polští opraváři báli polských opravářů a tak dále. Takže pro mě ty federativní struktury do značné míry odtažené, ne úplně samozřejmě, ale do značné míry odtažené od těch národních zájmů těch jednotlivých států. Jakoby to, co je dobré pro Evropu, hájí mnohem líp, nebo aspoň mají tu tendenci něco takového hájit, než ty národní státy, u kterých je prostě vždycky bližší košel než kabát. Prostě já ty volnotržní liberalizační tendence nevidím na straně národních států. Prostě nevidím je na straně Francie, nevidím je v mnoha ani třeba na straně Německa v budoucnosti. Ale několikrát se to všem na straně Evropské komise. Což je pro mě jako velmi silný argument tu Evropu federalizovat a deetatizovat. Protože ještě národní státy, když ty národní státy jako stále silní hráči hájí na své národní stanoviska, ty své národní zájmy, jako třeba vlastně dotace na zemědělskou politiku, tak si nemyslím úplně, že tím pomáhají konkurenceschopnosti do té něco. Možná bych dala drobnost. Tady padlo slovo suverenita, stejně tak jako pan profesor Halík z mého pohledu tady správně řekl, že koncept národních států je skutečně koncept roku 1848 a někde až komické, jak se k němu upínáme. Tak podobně mě fascinuje, zejména tady v české debatě rezonuje termín suverenita. Abych jenom tady připomenul slova, tedy analytický závěr pana Dětka, což je náš zástupce pro euro, pan euro se mu říká, ekonom. Já jsem s ním dělala rozhovor, když jsem ještě mám respektu na téma právě naší suverenity euro a tak dále, a on na naší suverenitu definoval 15 minutami. Řekl, že kdyby se spekulanti na finančních trzích trochu rozhodli, trochu zaútočit na českou měnu, tak naše suverenita, tedy rezervy České národní banky, tak aby to mohla bránit, trvá 15 minut. Proto mě vždycky fascinuje, když se bavíme o té suverenitě jako o tom národním fetiši, že se vlastně tak trošku modlíme prázdné stránce. Tak máme tady, už se omluvím, budu to poslední pár dotazy, takže vezmeme tady pana vepředu a potom tam. Já jsem jmenuji Brodský a jsem z Unie evropských federalistů, takže jsem všechny dostatku ze směru žil. A chtěl jsem poznamenat jenom to, že možná se trošku v Čechách podceňuje politická sféra, že, která je podle mě naprosto klíčovější než ta ekonomická a kulturní, tak kulturní je těžko definovat, jestli je monárku, tak neomezená. Ale asi v tomhle smyslu, ta integrace, která probíhá, už to, co proběhlo od samého počátku, od 50. nebo v konce 40. let, tak neustále ubírá pravomoce představitelům národních států. Ty si tímhletím v podstatě vypouštějí svůj mocenský rytíř, čili bychom měli ocenit jejich
jaksi nezištnost a obětalo, že vůbec jsme se někam dostali, protože stále to záleží na ní. Klíčový orgán je ta Evropská rada, že se těch národně státních pozetáky, že bez těch nic není. A přesto to trošku pokračuje, čili je to obrovský úspěch, ale pokud se tohle nezlomí, pokud řekněme, ta komise nebude přímo odpovědná parlamentu, jenom parlamentu, a bude jakousi, jako já se omlouvám, že budu neplynulý. A výška ta komise jakousi úlohu celoevropské vlády, odpovědnou parlamentu, tak pak budeme mít tu demokracii. Já bych k tomu ještě se vrátil tady paní Šafaříkovi. Ona ta demokracie je takový jako slovo velmi bubový. Tak jak jste to říkala, tak v podstatě, když se tou větší demokracií nazývala těch 28 demokracií, každá na tátměně kabina a jednu demokracii, že by byla jako menší. Ona to lze nazvat i opačně, nebo lepší, jo? Prostě demokracie v Evropské unii nemůže být, když je demokracie v jednotlivých státech. Ta demokracie je sama tu suverenitu, ale to demokracie závislá na někom jiným, není suverenitu. Čili v momentě, kdy prostě máme těch 28 demokracií, tak nemůžeme se rozhodnout. Čili podle mě je klíčový, když se podaří suverenitu těch členských států zničit. Myslím, že už kolegyně Šafaříková nám vysvětlila, že ono už v podstatě není, takže možná i ani nebude. Že možná nežijeme. Ne, tak ono to samozřejmě nezáleží na tom, jakým způsobem. Myslím, že samotném konceptu suverenity bychom tady mohli debatovat velmi, velmi dlouho. Tak a děkujeme za podnět. Určitě, pane jste, budou mít možnost se k tomu vyjádřit. A ještě tady poslední dotaz. Student fakulty sociálních věd. Já bych se chtěl zeptat, možná bude zvít, že jde o to zavádění někam jinam, než by měla být, ale tak pan profesor tady zmínil, že ty národní státy jsou svým způsobem přežity. A je to samozřejmě otázka v diskuzi, ale ten integrační proces se neděje jenom na našem kontinentu. Děje se i v těch ostatních kontinentech. A já bych tu debatu trošku chtěl tu otázku vrátit na začátek, protože ta Evropská unie je samozřejmě v tom integračním procesu, samozřejmě nejspíš je nejdál. Tak bych se chtěl zeptat, jestli u těch ostatních integračních procesů v těch ostatních částech světa je podle vás něco, čím by se dalo i zpětně u nás inspirovat. Například, jestli je tam nějaký příběh, například v Latinské Americe, tam zase bude ta jazyková blízkost třeba větší, ale například ve sdružení ASEAN tam zase vidím, že ten společný příběh možná bude jen ten odpor vůči Číně. Ale to je určitě pravda. Každopádně bych si chtěl zeptat, jestli tam nevidíte nějakou zpětnou inspiraci, nebo kde ta Evropská unie naopak může sloužit. Případně, kdybyste se do toho chtěli pustit, tak ta Evropská unie určitě bude zajímavá nebo společenství nezávislých států. A druhá otázka, jestli obecně jsme tady, když se baví člověk o budoucnosti Evropské unie, vždycky by mělo zaznít otázka rozšiřování. Takže bych se chtěl zeptat, jestli ve vás může to rozšíření, například to Turecko, které dnes je poměrně jako hodně progresivní třeba z těch ekonomických otázek, jestli to nemůže být cesta, jak tu Evropu dále integrovat, nebo jestli nemůže být cestou z té krize, nebo naopak, jestli by to mohlo v Evropskou možnost svým způsobem nabouhat na pana profesora, asi otázka. Takže takhle komplexně. Takže děkujeme za dotazy, tak spíše tady pár dotaz, jedna poznámka. Vzhledem k tomu, že náš čas už se tady naplnil, tak já bych tady poprosil naše panelisty, aby tady tyhle ty otázky a poznámky adresovali a zároveň, pokud tedy budou chtít o nějaké závěrečné shrnutí nebo nějakou závěrečnou message, jak říkáme česky,
tady k tomuto tématu. Takže já nevím, kdo chce. Já nesnáším takové ty závěrečné shrnutí, kdy se ve dvou větách má skvělá diskuze, takže já povolím, že se tady bez té message. Navíc jako bývalý státní úředník jsem schopný hodiny hovořit o něčem, o čem vůbec nic nevím. Ale dělám to dnes, to znamená, to odpověď na vaši první otázku. Já o tom, jak bychom se v ASEANu a v Africké unii mohli inspirovat, o tom vůbec nic nevím. Považuji to pouze za dobrou myšlenku, dobrý nápad. Já doufám, že to někoho musel napadne, jak se tam inspirovat, aby teda doufám, se vrátí s něčím sofistikovanějším, než to, že vize toho vnějšího nepřítele je nejlepším tmelem. Nebo si myslím, že by Evropě asi příliš nepomohlo, musíme si poměrně soběstačný, tak doufám, že přijde s něčím zajímavějším, ale o tom nechci mluvit, že o tom opravdu vůbec nic nevím. A jediná věc, na kterou z těch vašich otázek jsem schopen reagovat, protože si aspoň tady myslí, že o tom nic nevím, takže na to mám názor, je to Turecko a já jsem příznivcem rozšiřování. My jsme nedávno s Karlem Schwarzenbergem na takové jako oficiální ceremonii vítali Chorvatsko, co ty nového budoucího člena Evropské unie. A tam byla poměrně zajímavá diskuze kolem toho a samozřejmě se objevila ta otázka, jestli je možné prohlubovat unii a rozšiřovat zároveň. A což si, takže bez ohledu na to, co si na to myslíme, co se to děje, takže můžeme konstatovat, že ten proces se prostě děje. Já musím říct, že já mám trochu jiný názor, nenechával bych to úplně takhle volně plynout. Já si myslím, že je potřeba si vždycky něco odpracovat dovnitř, vlastně připravit celou tu strukturu na to rozšíření, pak tě bude rozšiřovat. No, takže já jsem pro rozšiřování, ale myslím si, že to vždycky prostě potřebuje určitou přípravu a určitý čas. A co se týká Turecka, tak já jsem pro členství Turecka v Evropské unii. Mohli bych tady zase několik prostě minut vyprávět o tom, vědom si, jaké to bude mít negativa, proč si myslím, že by to bylo pozitivní, ale řeknu jednu věc na závěr. Na to, co já jsem viděl před třemi týdny v Turecku, bylo to, že oni už to nemají zájem, což je bohužel smutná pravda. Já budu jenom mluvit naopak té první otázce, tady té inspiraci. Podle mě se Evropská unie z důvodu toho, jak se civilizačního celku stejného společného měla inspirovat ve Spojených státech. Kdybych přesně věděla jak, tak nesedím tady, ale jsem nejméně poradkyní Angely Merkelové, mám nepoměrně zajímavější plat a asi i zajímavější práci, ale nevím, bohužel. Akorát vím jediné, to v podstatě si bezpochybně si všimli všichni, ale zkrátka dobře, přijedeli Američan do Evropy, zeptáte se ho, odkud tady pochází, tak on neřekne United States. Ve dvou případech ze tří řekne prostě Austin, Texas, nebo řekne, nevím co, San Francisco, Kalifornie a podobně. A potom, když vám to nedocvakne, tak tady řekne, že je Američan. Nicméně zároveň, ať je to první nebo druhá generace, třetí generace, ať je z toho Austinu nebo naopak z Montany, co jsou dva skutečně rozlišné, téměř by protichutné světy, tak když na to přijde, tak je to člověk, který z toho evropského pěkného sarkastického pohledu se vším patosem dokáže říct, že ta jeho vlajka je ta americká, že Američan, on věří minimálně té ústavě a právě tomu příběhu té své země. Jak toho dosahují všichni ti ex-Mexičani, Filipínci, Češi a tak dále, co tedy přesně vzít z té americké kultury a nějak k nám implantovat, abychom to měli podobné, tedy abychom nespochybňovali, že je skvělé mít Čech, stejně jako je skvělé mít Francouz, ale abychom se jaksi stejně dojmuli při pohledu na těch 12 žlutých měst na modré vlajce, nevím. Ale myslím, že jako to dojetí při pohledu na tu vlajku aspoň jednou za rok, kdyby se nám to všem stalo, by to byla skvělá zpráva. Tak Němec mám taky na otázku, odkud je řekne, že je Bavorák nebo Zborovří. A možná někdo tady v sále by řekl, že z Británie. Ale takže si myslím, že ty krajové identity budou něco, co bude tady nějakým způsobem stále a teď jsou významný. Ale možná, že nejblíž k nám skutečně jsou ty Spojené státy. Ale to je tím, že máme tu společnou západní kulturu. Do jaké míry, jistě, že v arabských státech je velmi silné,
ještě daleko silnější to ponětí, protože je to ta jednota jazyka, náboženství a kultury etnika, které je daleko silnější, než několik jinde. S Afrikou se nejsem tak jist, tam jsou to spíš ty moderní ideologie, které se tohle to snaží, ale zdaleka je vždycky to otázka, jak hluboké jsou ty evropské kořeny. Já si myslím, že skutečně bezostiče Evropské unie je jisté napětí mezi prohlubováním a rozšiřováním. Já jsem výrazně víc pro to prohlubování, než pro to rozšiřování, aby byl hodně opatrný. Konec konců, kdybych jako měl dát do závodky z toho, že jsem jako Čech rád, že jsem člen Evropské unie, tak nevím, kdybych se dneska díval jako z těch srdcových zemí Evropské unie, jestli bych pleskal k tomu, aby Česká republika, že si zasloužila víc členů Evropské unie. Takže někdy si myslím, že jsme k tomu ještě úplně nedospěli. A jestli si to opravdu zasloužíme. Protože ale jsem jako Čech rád, že jsme tam, ale trošku bych jako byl opatrný při tom rozšiřování. Myslím si, že určitá měřka té evropské zralosti by se měla dodržovat. To jsou zejména ty otázky lidských práv, tak dále. Tam právě okolo Turecka si nejsem tak úplně jist. Patrice. Tak, děkuji mnohokrát všem panelistům za odpověď na poslední otázky a jejich závěrečné řeči, jestli to tak nějakou nazvat. Náš čas se bohužel nachýlil ke konci, nicméně myslím, že se nám podařilo, hlavně teda našim řečníkům, opravdu vás, řekněme, zahřát na to hlavní diskuzi, která teď bude startovat tedy 5 hodin. Zároveň ale ještě předtím máme k dispozici tady nějaké občerstvení, takže které je. Kolegyně ukazuje nahoru, takže předpokládám, že tady nahoru po té rampě. Takže chtěl bych vám ještě jednou všem poděkovat za to, že jste tady sem do Lovců dnes přišli, za vaše dotazy. Samozřejmě především bych chtěl poděkovat taky našim panelistům, kteří myslím, že tady opravdu nastínili paletu různých názorů a postřehů, které nám všem dávají tedy jaksi podněty k dalším úvahám a reflexím tady na toto téma. Myslím, že nikdo z nás neaspiroval na to, že tady dnes tedy dostaneme odpověď, jak bude vypadat Evropská unie za 10 let. Nicméně minimálně tady zaznělo spoustu podnětů, o kterých bychom rozhodně měli do budoucna uvažovat. Takže já bych vás teď jenom poprosil o potlesk pro všechny naše panelisty.